se udělat. Výborně, hodně všechno. Dobře. Hezký balon. Pravá, pravá, pravá. Pojď tam, pojď tam. Pojďme, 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 Zajberte to! Zajberte to!
Dej to! Sino, Podrás.
dobře z toho vyšel. Ajme no, dobrá, tady. Vepr spolu, vole, vyslát nebole. Thank you.
to. Ale to jo, jestliže pěst je také... Hrajte! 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 Hrajte!
Dobře, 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 d